Na dnešek připadá vlastně takové výročí, i co se týká našeho pořadu. Jestli si pamatujete na takový slavný výstup Martina Fenina, bylo to přesně před 6 lety a odehrálo se to na Velikonoce. Yeah. Tomáš Pošulka telefonoval, protože čekal dítě. No. Telefon na lavice, on říkal, kde je. A prosím, že najednou se tam ne, telefon prostě schovaný přesně jak ten frér. V kapse, on si odběh a ten telefonoval ty lavice a on byl říkal, vykopávej. A on nebyl. Slavná pomláska v tikitace Martina Fenina provází dodnes, stejně jako dřívější aféry. Zapálení bytu v Německu, nebo pád z balkonu. Já se zajímal krásný věci, co se mi dozvídám. Jednou se chci zabít, pak taky do Barcelony. Dneska se dozvíde, že nějaká postupu. A donedávna někdejší velký příslip české kopané trápil také démon, zvaný alkohol. 28. února. Minulý rok by to už stačilo, že ještě jeden jediný den na suchý února, pak bude šmakec. Nejen takzvaný suchý únor, ale především zásah kamarádů, včetně Milana Baroše s Tomášem Ujfalušim, kteří ho přiměli k pobytu v protialkoholní léčebně. Pomoc snad přišla včas. Největší motivací 36-letého Fenina je prý rodina. A ve fotbale od zimy také TJZD Kovářov, se kterým na jaře bude válčit o záchranu jihočeské A třídy. Jakub Pohák je v těsném kontaktu s Martinem Feninem, ano. Ty jsi ho i navštívil na zápase. Teď. Byl jsem tam včera, utkání bylo rychlé, perfektní. Martin skoroval dvakrát, dal dva góly. My se na jeden z nich můžeme podívat. Natočil jsem to, ano. To bylo dělo. To bylo dělo. To zvu já. Teda. Gól. No, čas na panáka. Ale to si řekl ty, to nebyl Martin. To jsem řekl sobě. No, byl tam i trenér týmu, říkal, že vypadá skvěle, je tam forma, stovku má za, myslím, že jako 11,8. Myslím, že minut teda. A po zápase jsme si tě povídali a Martin mi dal svůj dres, kterým dal dva góly. Aha. To ty nevíš, že to tady mám, pozor, podívejte se. Ale ještě tam je bahno, ale. Ještě tam je Kovářov, no. 17. Hezky. Mám ho tady. Hezky. A já se chci zeptat, co se teďka s tím dělá? Aby tam bylo to bahno, tak to nemůžu prát, on to jako smrdí trošičku. Takže to zase... Hojto, zarámuj to za sklo a máš to. Tam to nebude smrdět, tam to nebude smrdět. To bude chránit to sklo. No. A nedá se to nějaká plísek nebo něco? Vydržel, hoď to k těm ponožkám. Martino. Smrdí to? Ne. Kaž, a jestli to je ze včera opravdu? Je. To je čerstvý. No dobře, ale tak Martinovi přejeme samozřejmě hodně štěstí, ano, v té nové etapě. Dá se to nazvat novou etapou? Rozhodně. On absolvoval úspěšně tedy to protialkoholní léčení. Ano. A co tedy bude dělat? Bude hrát fotbal za Kovářov? Fotbal. A kromě toho? To já nevím, to byste se měli zeptat. Co by měl dělat? Asi jeho. Martin Fenin. Tak on zkoušel to MMA mimochodem teda. Jako, tože? On zkoušel to MMA, že jo, jestli si vzpomínáte. Jako trénoval dlouho. Trénoval na to, nevydržel to. Hmm. On to vydržel, ale takhle, no. Nevydržel, ale ten soupeř to taky nevydržel. Ten měl jako schodit asi jako 25 kilo a neschodil nic. A volal mu, já jsem u toho byl a říkal mu, halo Martin, byl to Němec, něco. Jestli by nemohl jít o tři váhy vejš. A on, no ty jsi se zblázil, no. Takže tak to jako krachlo. Jo. Ale uvidíme, jako agent nějaký bych ho viděl klidně v nějakém klubu. Aha. A proč jako v Teplicích zrovna? Vy jste psali knihu, ne? Dopsali jste ji? My píšeme, je to před dokončením, ale tím, jak ten Martin žije. A ty příhody se jako nabalujou. A je to zajímavý, jo? To je jako na film. Tak vlastně ta kniha vlastně se stále prodlužuje, protože je to furt jako bobtná. Ale bude to teda dělat počteníčko. Zvládne to Martin Fenin? No, já bych mu to přál, já to přeju každému, kdo do tohohle spadne. Zcela evidentně je potřeba, aby mu v tom kámoši a rodina pomohli, jinak to sám těžko zvládne, takže je to na tobě. No na mě to není, jako kamarádu, tam je tam víc a jestli je to na mě, tak pán pustí. Slyšel jsme. Slyšeli jsme jména Tomáš Ujfaluši. Na mě rozhodně. Milan Baroš.
Měli jste v tvé éře někoho, o koho jste se takhle starali? Kdo potřeboval pomoc? No, tyhle dva ho do toho dostali, tak ho teďka já? Ne. Baron. Bary, no, za chvíle jsem se, ale. Bary a spol. Tak mu teďka doufám pomůžou, ale. Ne, my jsme až takovýhle případ neměli. Jako za nás se pilo hodně, musím říct. Mm-hmm. Často. A i před zápasem ne někdy? Před zápasem to byly jenom výjimky, ty tady nebudu jmenovat, který to zvládli. Ostatní na to neměli. Jsou to jména jako třeba Honza Berger nebo Tomáš Kuhravý? Honza Berger už odcházel v podstatě do zahraničí, když já jsem přišel, takže to je jiná generace a vím, že s tím měl Honza problémy, ale dostal se z toho. Ale za nás jsme běžně chodili prostě na pivo zejména, takže to nebylo až tak ostrý, když to řeknu. Hmm. Co Martin Fenin? Zvládne to? Co říkal tady Benca, přejeme mu to, ale těch eskapad, to, co zase říkal Kuba v té knížce, je tolik, že za mě naprosto nečitelnej. Těžko vůbec říct, co mu doporučit, kde by se měl odpíchnout, od čeho, protože tím životem tak nějak zvláštně proplouvá. Já bych taky, mně se nelíbí Kubův alibismus. Já si myslím, že Kuba by měl být teď jeho patrona kmotr a že by měl zodpovídat za to, že ho vlastně do toho taky dostal. Já vůbec. By měl zodpovídat za to, že to zvládne, takže. No, jasně, ale jasně. Ty tam nic nemám. Ale Martino, asi ho čeká teď těžší období, než ty 3 měsíce v protialkoholní léčebně, kde to taky je asi hustý, že jo? Ale teď to bude to důležitý. No, teď to bude důležitý, já jsem zvědavá, jak to zvládne, protože u něj to je prostě furt takhle asi celý život to má nahoru dolů. Já jsem s ním vlastně měla příležitost si trénovat, on chodil ke stejnému kondičnímu trenérovi a tam vždycky prostě odjel trénink úplně naplno, měl i helmu na hlavě, tu masku, aby se mu hůře dýchalo. Odmakal to 2 hodiny tam dřel, ale pak šel prostě rovnou do hospody, no, takže všechno naplno. Na limonádu ale třeba. To asi nevíme. No. Ale ještě jenom dopovím, abych ještě řekl, že je otázka, v jakém prostředí bude žít, protože si umím představit, jak vypadá kabina Kovářová po vítězství. Jo, a vlastně mezi nima Fenia, který nepije. No jasně, takže no. By měli spíš prohrávat. No přestat pít všichni. No, to je dobrý doporučení. Kde ty ho vidíš? Co by jako mu nejvíc sedělo, si myslíš? Já vím, že jsem taky s ním byl v kontaktu nějakou dobu, vím, že se i viděl právě v nějaký té skautské roli. I byl v kontaktu snad s Magdeburgem, což je jeden z jeho bývalých klubů. Hmm. Jako on by potřeboval hlavně režim, jestli ta situace je opravdu taková, jaká je, jak tam bylo popisovaný, což je, řekněme, už poměrně složitý, že jo? Jestli se z toho dostal z toho nejhoršího hurá, to jako mu tleskám, ale potřebuješ režim prostě, potřebuješ nemyslet na tyhle ty věci, no, že. Držíme palce, protože musím říct to, co rád s oblibou říká on. Kolik českých hráčů v historii dalo gol ve finále mistrovství světa? Antonín Puč, Josef Masopust a Martin Fenin. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.